Čo se děje, chtěl bych vám říct, že už konečně jsou dostupný halloweenský trička z limitovaný edice, kterou jsme pro vás s Maky dlouho připravovali. Máme dva motivy, první motiv je, kde já zabijím Maky a druhý motiv je, jak Maky zabijí mě. Tyhle ty trička jsou v limitovaném počtu, takže určitě si je běžte koupit do té doby, než ještě mu dátko jsou, ať vám neuniknou, protože pomaličku se po nich slejhá zem. Dole v popisku máte odkaz na náš e-shop, kde si ty trička můžeš koupit. A teď už si užij videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u dalšího Magicraftu s Vendou. Čus. A minule jsme se dostali krásně sem. Já jsem tady na konci tohoto dílu, to Venda neviděl, tak jsem si tady něco kraftila podle receptu. Absolutně už nevím teda, jak se to dělá, ale to nevadí. Venda tady chtěl původně něco toho jako zapnout. Jo. A nechtěl jsem nic dělat, takže Vendo, můžeš si to zapnout. Tak schválně, hele. Tak, je to tam. Jeden ještě a tady vzadu by měl být poslední. Mm-hmm. A co se stane? Překvapivě se rozsvítí. Počkej. Ne, já jsem si to chtěla vzít. Teďka to bouchne. Fakt? Jo, tak takhle se vytvořily tady tyhle ty věci dole, jako jak tam, jak to tam jako... Víš, jak to myslím? Aha. Zajímavý, to jsem já třeba nevěděl. A máme tady mini ghasty, který po nás nestřílej, jo, pro info. To nevaděj. Ale ráda je zabijím. Dobře. Tak okay, my se teda dostaneme spíš nahoru. A půjdeme tady na toho obřího? Jo, přesně tady vidíš tenhle ten recept, tak se dělají pak ty dveře, takže jednu dveře mám. Hustý. No, počkej, máš nějaký bloky? Nemám bloky. Tak já tam něco takhle hodím. Protože já jsem tehdy tady něco jakože sbíral. Já myslím, že i tady tohle jako uděláš. A dík, my nemáme ty věci ostatní. No dobře, tak jdem nahoru. Jako jinak bych to udělal, viď, ale já nemám ty ostatní věci právě. U svetu. Urghast, Maky. Číst ještě. Ježiš chudinka, ona tady je vesnička. Jo, no. Tak to je celkem blbý. My vlastně potřebujeme ty batny, nebo jestli si to pamatuju dobře. Já vůbec nevím, jak už se to dělá. Co my potřebujeme? Jo, takhle přitáhneš a pak ho můžeš zabíjet. Nebo ono ho to zabíjí, teďka nevím. Tak on momentálně je tam nad tím, co takhle jít teda tady sem? Jo. Otevři, hele, přitáhneme ho? No, máš mi to na to. Tam není zase, boha. Ježiši. On furt neustále takhle, počkej, nebo, tak tady zůstane. Já nemám luk, šípy mám, ale nemám luk. Už jsem jde, stojím na tom. Jo. Počkej. Parcha ti mrňavý. Tak já teď nevím, jak ho... Jo, ale přitahuje to, že jo? A, moc nevidím. Zatím to teda přitahuje jenom ty mrňáky, jo, ale... No, on se z nich nějak čerpá, myslím, ne? Já si to už teda moc nepamatuju. Ale zatím to moc jako nefunguje, Vendo. Teďko počkej, možná? Ne. Jak to, že ho to nepřitahuje? Ale už něco mu ubralo, jako trochu hápka, jo. No, on to, co po mně vystřelil, tak já jsem po něm jako odšťouchnul na něj, víš, takže to jsem mu já takhle ubral, no. Jasný. Advanced. Oh, jo, hele! Já vím, jak to aktivovat už. No. Musíš na tom hrozně dlouho stát, ono se to aktivuje a pak teprve on jako se může chytnout. Okej. Tak, stojím na tom. Já tady taky ale stojím. Tak z toho sle? Ne. What the fuck, jak jsem to aktivoval? Já mám taky blbej dojem, že tady evidentně ten fungovat nemůže kvůli tomu, že tam chybí redstone. U toho. Ten zase zaktivovat nejde, tak WTF. Proč to tak blbne? Já nevím. Já vím, že se vždycky spawnuli ty mrňavý ještě nějak. Jo, tady, mám je. Jo, ty je musíš zabíjet a tím to zaktivuješ. Mám to. Já ani nevím, kde seš. Jo, tady! Jo, ono to nějakou určitou dobu jenom trvá. No tak to je kravina. Dobře, takže my musíme najít teda už ty mrňavý, teď už to chápu. Najít mrňavý, zabít mrňavý
A to, ty mrňavý se právě jakoby do toho, to co z nich zabiješ, tak se to do toho nasaje. A pak to můžeš aktivovat. Ale, no, ale nesmíme to aktivovat do té doby, než to, než to, jak to říct? No. Než on je nad tím. Jasný. Aby si to neaktivovalo zbytečně, víš co? Co je ten jelen? Co je to, co se dělá ty zvuky? Sakra, já redstone nemám. Kde jsou ty mrňavý? Au. Co rozbil parchant? Tam jsou mrňavý, mám je. Šmára, proč se ty mrňavý nespawnujou rychlejš? Jo no. Vidíš, jak se to jakoby do toho nahází, vidíš to? Jo jo jo. Takže až bude nad náma, jo? Nezapínej to zatím. Já tam ani nejsem. 3, 2, 1, teď! Tak pojď! To dělá hrozný zvuky. Ty krásu, ale ubrali jsme mu hodně. Pozor, pozor, ty gástýry. Jo, tamhle jsou mrňavý na druhé straně vlevo. Dobře, tak to... Ne, před náma. A i před náma, ale oni jsou i tady vlevo. To je zajímavý. Počkej, ale on furt neustále brečí. Zmetek. No, nevím, jestli tohle zrovna jako krásné brečení, ale dobře. No, víš jako, co to je, no. Mám tady další. Aha, on tady zničil ten button. Maki, aktivuj to. Dobře. Mám ho. A já si tady prasně vytvářím button, abych si to taky mohla udělat. Jenom problém trošičku vidím v tom, že nevím, kde... Jo, počkej, to je tam u tebe, ta čestka? Jo, jo. Dobrý. Já jsem se právě bál toho, že nevím, a právě tady dal ty slzy, z kterých vlastně děláš tyhle ty bloky. Jo. Já seberu ty Fiery Tears jsem sebral. Aha. Takže ty právě myslím, že budeme potřebovat potom teďko nějak dál v tom questu. Mhm. Se či ještě najím. Super. No tak to nebylo zase tak těžký, já jsem čekal, že ten boss battle bude trošičku jako delší. Takže co nás čeká dál? Jo, už to vidím. Musíme Maki zabít je tyho. No, tím pádem ho budeme muset nejdřív najít. No, tak tomu to bylo jednoduchý, to jsme tam měli myslím, že kolem toho portálu, ne? Jo, já nevím, asi. Jo, mám zase obsidianový TNT. Ježišmarja. Tak já se portnu k tomu portálu, jo, našemu, jo? Jo, já taky. Jsem tam. Já bych si potřeba spíš... udělat nějaký pořádek v inventáři. A já teďko koukám na tu mapu, kterou si tehdy vytvořila a my tam ani nejsme. No, vidíš. Ale co mi to tak ukazuje, tak jsme teda celkem blízko. Jo. Asi. Nemáš teda ještě, ty jsi říkal, že nemáš ještě jednu, že jo? Počkej, předtím jsem to říkala, ale musím ji dřív najít mezi svým bordelem, možná jsem, ne, už ji mám. Aha. To je klasická mapa, ne ta special. Jo. Ale je tady fakt hodně stromů. Dobře, no, já se teďka jenom v rychlosti můžu kouknout, jak se teda vytvoří klasická, potřebujeme teda papír, nemáš papír? Asi ne, viď. Papír nemám. Protože kdybychom měli papír, tak můžeme udělat novou, protože mám ještě 5 těch pírek, víš? Počkej, jak se kouknem tady okolo vody. A máš, máš glowstone? Nepotřebuju. Jak to? Mi to ukazuje, že na tu čistou mapu nepotřebuješ žádnej. Ale ty čistou mapu nechceš. No, právě. Jakože na tu magic. No tak tam potřebuješ... Ty ten, to pírko máš to svítící. Raven Feather. A je svítící? Ne. No tak musíš dělat nejdřív to svítící. Aha. Tomu potřebuješ redstone, torchberries a... Tak to nic no. To, no jenom tyhle ty dvě věci. Tak to bohužel. Bože. Já bych asi, že tyhle ty pejsky asi chci vzít domů. Možná, nevím,
Jo, tady máme Nagu. Takže na Nagu, tam je druhá Naga, to si děláš legraci, ne, že tady je tolik. No, vždyť tady byly hned dvě. A tady jsme u tohohle přímo nebyli, tak to je divný. Nevadí. Jo, počkej, já vím, kudy máme jít asi. Aha. Asi vím, kudy máme jít. Tak možná, že se chvilku asi kouknem teda potom. A pak se ozvem? Dobře. Taky, máme to. Jo, a kudy teď? Ježiš, má troll. Počkej, hned ti řeknu. Stačí jít přímo rovně a přímo před náma by měly být už ty Yetiové. Jo, oni jsou vlastně většinou v té nějaký jeskyni. Jo, jo, my musíme zabít hlavně nějakého toho alfa Yetiho, aby jsme si z něho potom udělali teda nějaký ten, no, obleček. No, jasný. Protože ten obleček je potřeba právě na to, abychom mohli teda jít tam nahoru za tou královnou. Jinak já už ho mám tady, já už jsem u toho. Ty vogo, tak mě portním. Jsem tady. Ok, ty jsou strašně zlatý. Jsou hrozně dostemilý, no. Jo, pozor, tady je Děura, jo. A jo. No, nevadí. Kamaráde, pojď ke mně. Hups. Vás seš mrtvej. Taky to jej da. Přesně tak. Proč to jako nemůžu po to? Po to? Po to. No ono, ty tady budeš zabíjet tyhle ty mrňavý a on se ten veliký pak objeví, ne? On se objeví ve prostřed, no. Jo, už to. Ale z těch malých získáš právě Arctic Fur, takzvaný. A aha, ten právě potřebujeme na to udělání toho jo. armoru, no. Takže vlastně i ty mrňavý musíme zabíjet. Jo, já zatím jako tady odháním toho velkýho, takže v pohodě. Dobrý, já jsem teda tady nějaký pozabíjel, tak jdu ti pomoct. Pozor, dává kolem sebe led, zmetek jeden. Já mám dobrý meč. Teď můžem. Mikey do něj asi tříská celou dobu. Docela jako málo mu chybí. Už mám jenom jeden na půl hápka! Super! Zabili jsme ho! Dobrý, tak já se jenom najím. Dobře, ale nechci jen říkat, ale to bylo teda až moc možná jednoduchý, mě přijde. Minule jsme se s tím celkem dost prali. No, právě. A Alpha Yeti Fur jsem teda získal, možná z tohohle budeme moct dělat teprve teda ten armor, nebo já nevím. Ice Bomb dokonce, nějakou bombu ledovou. Zajímavý. Tak já jdu radši teďko ven, já se jdu kouknout teda, jak si z toho máme teda udělat ten armor, jo. Na 100% to bude v questech, ano. Yeti Horn Helm, takže to se dělá z právě toho Alpha Yeti, jasně. A pak tady máš potom Yeti Jacket a to je taky z Alpha Yeti Fur. A jak uděláš sakra Alpha Yeti Fur, jakoby krom toho, že by si mě, jsme zase zabili toho, jinak to neuděláš, aha. Tak čemu je nám tady tato Arctic Fur, to je úplně k ničemu podle mě, no. Ne, vůbec nevím. Ale už nějakou taky mám. Jako já nevím, mě přijde, že to je úplně ale já myslím, že my jsme ale minule zabíjeli tyhle ty mrňavý, ne? No jo, podle mě jo. Nemáš krafťák? Máš tu tyčku, viď? No, mám. Zkus pést z toho mrňavýho, z těch Arctic Furu. No. Zkus z toho udělat nějakej... Tak mi to neber, ale... Na 7 hlady máš. Zkus z toho udělat třeba, nevím... chestplate, nebo nožky, no chápem se. No, jde to. Jo. Arctic jacket. Jo, ale to nej... Přímo, jakože... Nějaká ta asi ta velmi, velmi dobrá, no, kvalita. No, prostě nejde z toho alfa Yetiho, no. No, tak to je jasný, že to nebude prostě to super čupr. Super čupr. Ale tak... jestli chceš, mám chestplate. Jo, na, ještě tady máš 6. Můžeš mi když tak taky právě takhle udělat. Ale my potřebujeme celý armor, ne? Já mám takový dojem, že jo. No, tak to abychom buď šli zabít tyhle ty, anebo našli ještě jedno doupě. Já myslím, že klidně toho doupě můžeme za chvilku najít. Dobře. Protože si myslím, že nám to stejně dají ho ty jako nevyzbydou, víš co? No to určitě ne. A jsou takový neohrabaný. Takový, nevím proč lidi, ale strašně mi to připomíná Lenochoda. Lenoch. Hele, tady máš dalších 8, zkus to schválně ještě vykraftit.
prostě lenochoda. Lenochod? Ne. O. Kalhotky? Ještě bodky mám. Kalhoty jsem dávala dvoje. Ty máš tady. Asi armor jako teďka nebudu potřebovat. Tak jdeme si hledat dál, Vendo. Ale počkej, proč ty na armor tady necháváš to jako neenchantovaný nic? Ne. Totálně bytečný. Jednoduché, jo. No jasný. Tak jdem hledat dál. Jo. Maky, tučňáci! Super, ale to mě teďka nezajímá, já chci ještě jednoho toho Yeti, jo. Dobře, ten Yeti by měl být celkem blízko. Teď mě tak napadá, nemají být tady taky dokonce i nějaký ty obří vlci? Jo, právě ho vidím. Yeah, vlčík. A on, jo, jde po mě, já se k tomu říct, že po mě nejde. A dobrý, on byl jenom jeden. Toho bych celkem, toho bychom si mohli ochočit, pokud to jde. Já myslím, že právě nejde. O, škoda. Ale kdyby to šlo, tak bych taky chtěl jednoho. Ale jinak, jo, tudy. Fakt je to kousek už jenom. Je super, proč nejsou i takhle jakože tady volně žijící vesnice, Yetiho, ne? Volně žijící vesnice Yetiho? No jasný. Maky vám to. Jo. Maj, jak jsi tam rychle dostal? Porti no, mě. Mám tu mapu. No to jo, ale že chodíš a běháš strašně rychle. No, no. Potřebuju teda jenom dvě kůže. Dobře. A zabijeme toho Alfa Yetiho a z toho si získáme právě ty tu special kůži. Dobře. Au. A z tý si uděláme právě helmy. Na to se máš maky co těžit, budeme mít takový růžky. Teď už jsme je měli, ne? Já nevím. Jo, v minulém díle jsme je určitě už měli, teda ne díle, v té sérii minulý. Já se pořád nepamatuju. No tak asi když jsme to dělali taky, tak si myslím, že jsme to museli mít taky. Máme to. Logický, Václavé. Hoď mi ty alfa je ty fur. No proč ty, když máš snad to? Tak na, tak ty máš dalších 6. Na co bych ti to házela, když nemám ice bomb hustý? Seber to ale. Jo, jedna. Tady. Neumíš mi to házet. Tak myslím si, že tohoto jsme zrovna neměli. Ale nevadí. Ještě jedno. A ještě potřebuji chestplate. Aha, tak tím pádem potřebuju víc. Já myslím, že jsem ti ho dělala. Yeah. Nevadí, tak to tady ještě pozabíjeme, protože jich máme docela dost. Já myslím, že jsem ti ho dělala. Ne. Nevadí. Jak říkáš ty samomaky, myslet je co? Hovno vědět. Ano. Dbejte na to lidi. Jo. Hlavně u kluku. Cože? Ale tady máš 8. Mám 4. Tak, budeme mít vlastně celý chestplate, no a vlastně můžeme už se vydat potom i nahoru, ale to asi uděláme asi až potom, ne? Proč mě musíš sledovat? Hustý, já to chtěla jenom vyzkoušet. To uděláme asi až příště, ne? Jo. Jdem na světlo, protože já se chci krásně ukázat v krásném světle. Ty a v krásném světle. Ale buď ticha, jo? Jo. Uhu, vypadáme božsky lidi. OK. Tady to krásně ukončíme lidi. Příště se teda podíváme na tučňáky. Protože jsem je neukazovala. A možná půjdeme na tu královnu. Takže mějte se krásně a u dalšího dílu. Takže čus. Čus.